We will get through this. Tonight they're shutting down the borders, and they boarded up the schools. Small towns are rolling up the sidewalks, one last paycheck coming through. Social distance, what this world needs is a hug. Until we find the vaccination, there's no substitute for love. So love yourself and love your family, love your neighbor and your friend. Anytime we loved a stranger, they're just a friend you ain't met yet.
Wow, hoši. Ohromné. Takže čau, já tě zdravím. Dnes je to poslední pár minut tady na našem výletku. Oh, ty mě vidíte. No a bylo to teda úplně ohromné. Pár učitel si myslel, že tím, že mě unaví, tak tím budu méně mluvit. To určitě se mnou vymažete, Esteru. Tak jestli mě vymažete, pane učitele, tak děkuju. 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 Děkuju.